Takže nazdar lidi, tady je Vedry a vás vítám u 6. dílu našeho hraní 7 Days to Die s Baxtrixem. Ještě předtím, než půjdeme do videa, bych vás chtěl tak trochu pozvat na můj stream, protože jsem začal pravidelně streamovat a navíc streamuju i 7 Days to Die. Mám tam rozjetý takovej svůj lepší save singlu, kde to hraju tak víc načisto, neumírám a tak podobně. Takže pokud byste se chtěli přijít podívat, 7 Days to Die hraju většinou tak od 9 od večera, určitě budu rád, když přijdete. A už vás nechám si užít video, zatím čahoj. A už jsou 4, nemohu rozmlátit. Co ty na to? To hajzlíka jsem dát? Jo. Tak pojď, ty šmejde. Ty vole, tady ničíš můj barák, jo? Tak to jo. Tam, jde. Tam. Co uděláš, co uděláš? Nic neuděláš. Ty vole. Mrtka. Co dovoluješ? Easy business. Hele, mining helmet další. Já se to opravím trochu, já ten barák. Nice. Podívej na to, jak to úplně zničil. Normálně už začíná mít svých zombíků tak jako decentní pocit, že už nedostáváme tolik na čuňu. No hlavně tak už fajn. Máme prostě, vidíš, že to je super mít takovýhle barák. Hele, budem, jedna taková řečnická, budem rozmlacovat ten gun safe. Kámo, já si fakt myslím, že tam bude něco dobrýho. Takže jdem tomu teďko obět a to jsme měli dělat přes noc, tak příští noc, jo? Příští noc to uděláme. Příští noc. Teďka bych šel trochu explorovat, vydal bych se nějakým serem na nějakou cestu, už vím kam se vydáme. Jo, tak fajn, tak já se tady nechám, já se nechám co nejvíc věcí tady v čestě. Já si tam dám ještě vajíčka, tam dám věci, co nepotřebujeme vyloženě. Já mám lamp of clay od něčeho. Fakt? Kolik ho máš? Ale jenom jeden. Lol. Ale vůbec nevím z čeho. Ale ten lamp of clay, kámo, já nevím, já mám pocit, že nemůžeme hledat teďka města, potřebujeme lamp of clay. Hej, tak jo, vajíčka ti tam dám do toho. Hej, blueberries ti tam dám. Fakt věci, co jsou jídlo, tak tam když tak dej. Hele, já empty can scrapnu. Toho metal. Někde máme metal, kde schováme, jo, tady schováváme. Leap. Vyvadle schováváme metal, jo. Shotgun shell. Hej kámo, klidně všechno to vytáhni, abych se mohl k tomu dostat taky. Dej do toho file kabinetu třeba. Tam nejsou fakt žádný zajímavý věci, ale tak jako já si chci udržet svůj inventář, víš co. Hey, kdybys mi všechno kradl, já tě znám. Takhle, jak doma jo, z ledničky. ani nevěděj lidi, jak je to accurate. Ano. Bottled water drink. Hej kámo, já se vydám tímhle směrem. 47%, okej. Okay. Ale budem potřebovat víc vody na 100%. Au. Kde jsi? Tak já jdu za tebou, já chci jít s tebou jako. Co je tohle? Tak tohle není clay. Tak, jdeme. Takže jdeme na nějaký město, říkáš jo? Ježišmarja, okay. Ty utíkáš jak princezna nějaká úplně. Fak? Zvedáš nožky u toho strašně. Jo ne, my jdem do té corrupted oblasti. Myslíš, že tady budou nějaký silnější nebo něco třeba? Je to dost možný, viď? Hele, feather. Jeden. A tady nějaká cedule. National Forest. OK. Wow. No. Jsi tady jenom takhle porozhlednu po lese, jestli tady náhodou nejsou nějaké bird nesty. Docela jako bych je ucenil. Hele, tamhle nějaká opuštěná budova. To vypadá úplně stejně jako, nebo to ani není budova, to je polorozpadlina. Schválně to tady prohledáme, jestli tady nejsou nějaký věci užitečný. Ale úplně stejný jako ta. Dej si mě trackovat. Tady jsi. Musíme najít teďka ten clay. To je teďka úplně top priorita, kterou potřebujeme se realizovat. Jakmile tady tohle se nám povede, tak nemusíme, tak jo. Nám absolutně odpadnou veškerý starosti. Jo no. Zajímavá věc je to, že my třeba ani netušíme. To získává, počkat. To taky, ale my netušíme, proč se tohle to celý stalo. No, to zatím tady ještě není. Myslíš, že bude nějaká story za tím? Jak se stala ta zombie apokalypsa? Ty dva bird nesty a v jednom byly jenom vajíčka. Ono je to okolo nás úplně všude. Počkej, neříkej mi, že tady okolo sebe máme clay a nevíme o tom. Kámo, musíme jít jinam, kámo, tím asi nepůjdeme. Ne? Kámo. To vypadá, že kdyby si právě takový obdržel nějaký prozření úplně šílený. Jo, to jsou prostě takový praskliny v zemi a tak strašně stupidní, že jsme si toho nevšli, to ani nejde kámo, to prostě na mapě je to taková šedá skvrna. Praskliny v zemi? Ej, třeba tady kámo to bude, tady tohle nejspíš to bude. To vyložení prostě je v hlíně. Aha.
Ale prostě to je, to vypadá trochu jinak, počkej, já ti ukážu tu texturu. Jo, to by vysvětlovalo, odkud mám ten jeden clay, protože no, já jsem... No, ty jsi dal misclick někde. Já jsem jednou omylem praštil do země, jak jsme zabíjeli zombíka u nás doma. Kde? No při... bacha, zombík. Ty vole. Nejsi poho, brácho, jo? Jo no, chill. Oh! Ještě. A do něj. Ale okay. Jako, já jsem schopen tomu věnovat můj život teďka, ten clay musíme najít. Oho, to ti říkám teďka na rovinu. Koukám, že jsi tomu ochutný věnovat život, tady si přešel bird nest. O, já už mám okay, teďka mám 50 šípů u sebe. Takže já už jsem v pohodě. Kámo, tady to je, pojď! Těšíme! Tohle? Jo, kámo, let's go! A jo? Wow, ok. Jdem to tady rozmlátit celý. Jo, mimochodem máš zaplou pořád torch, tu mining okay. Helmu. Lamp of clay 50, potřebujeme bellows, já nevím jak se seženou bellows, kámo. To se craftí, ale potřebuješ na to forged iron, což je stupidní. What? Já jsem se díval na ty recepty, oni se prostě navzájem úplně jakoby vylučujou. Ne, nepotřebuješ, kámo. Animal hide potřebujem na to. To mám. Kolik? Mám 4. No, potřebujem 20. To bude muset zabít hodně zvířátek. Jo. Tohle kolik mám máš lampu? Tohle je jen co srdce. Hej, každý nás 25 vytěží, okej. Okay. Klidně je víc, máš? Ne. Máme do zásoby. Hej ne, to můžeme se kdykoliv sem vrátit, že jo. Ne, když už jsme u toho, víš co. Nic jeden z těch terénů, ale nám ti to dá, on ti to dropne úplně mega moc podobně. Jo, pracuju na tom. Pojď kámo, tady tenhle. No co je lopatku? A jo, prostě, když my si můžeme vycraftit lopatku, tak co dělám? Nice. Jo, jdeme. Ale mně to stačí, fakt to bohatě stačí. My klej na nic na čeho nepotřebuješ než na tu forčku, takže... Počkej, jdeme... já se to s tím tady... Kámo, to se dělá úplně jiným tempem s tou lopatou, to sbíráš jo. Po šesti. Lol. Hej, fakt, oh. Pojďme najít nějakou, pojďme najít nějaký ty. Tak to jo, hajdy. Hej, že mě to nenapadlo hned, já jsem takový tupec. A mě to taky nenapadlo. Hej, tady je taky další klej, kámo. Máš? Hej, já hladovím? Ale teď to je jedno, naklej kašlem teďko. Food 0, oh shit, já úplně mega, ale. Jo, jak jsem na tom vůbec já? 44% s vodou jsem na tom špatně. Hele, musíme dojít do nějaký vesnice, Baxi, já potřebuji fakt vodu v lahvi. No, máme já mám tyka. Ještě je ráno, no já mám už poslední, no. A mě bychom se naučit dělat na nějaký zásoby. Sakra, musím okay. Na zem. Ok, to je čistý, pojďme najít nějaký animal hide teďka. Jump up, který u sebe měl. Kamo, jakmile najdem ty animal hide, tak ti zaručuji, že můžeme tě fakt si dělat co chcem. No tak forčka není úplně 100% win, že jo, pořád. No jako crossbow, jo, crossbow, lepší armor, no. Jako crossbow. Je to hodně, neříkám, že to všechno, ale... Co tam, zombík, to nechcem. Workbench hlavně, kámo, můžeme udělat gany, můžeme udělat brokovnici, protože já mám na to recept, mám blueprinty. Jako ono se to nezdá, ale věř mi, že nám to pomůže. Nem po cestě, musíme eventuálně něco najít, ne? Jako je 9 hodin ráno, že jsem mám dost. Já potřeboval... A je, zombíce, okej. Okay. Tady celkem dost, bacha. Jak to, že se natrefil do té hlavy, já to nechápu. U mě měho žádná hlava už pomalu ani neexistuje. Já nevím, jak to je. Dobrý, co to za zvuk, oh my god. Je to hodně creepy, no. Sedan ho, projedu, untouched. Hej, tam je další zombík, jo, bacha. Fakt? Glass of Jar, tady. Jde po nás? Jo. Jo, tam, a to je jenom na zemi, to je dobrý. Ups. Čekaj, já se ho bojím. Cooler. Au, praštil mě a zlomil mi nohu, no to prčic, já na něj fakt už budu jenom střílet. Thought in a container, meat stew. Já se to sežeru rovnou asi. Pak si nechceš mi třeba pomoct s ním? Počkej, vlastně už jedu meat stew, okej. Okay. Your heart, soul and the rest, you feel warmer. Wow. Dobrý. Nice. Lead trophy, nice. Skill in scavenging. Hele, já si musím udělat další splint. Okej. Okay. Zase jo. Už mi zase zlomili nožku, no. Neboj. Going to be okay. Prdele. Kámo. No, konečně. Super. Blunt weapon, hej, baseball kapka, nice. Z čeho slyším tyhle zvuky? To je divný, já slyším... No ty zombíci tady jsou takový speciální, takže ono to je asi jedno. Last plate, dobrý, to už mám.
musíme najít fakt ty ledry, kámo, 16 ledrů. Jdeme tudy? Tak musíme hledat hlavně zvířata, ale ty jsou tady úplně na random, takže prostě se dívej, kdybys nějaký viděl, no. No, já snažím se. Už to, mě to, že teďka nic nejdeme. Tamhle. Ne, to je to. Sorry. To byl keř. Kámo, já jsem do ní. Ty nejdeš za mnou? O, ty jdeš úplně jinudy. Bak se takhle mě opustit. Už jdu. Já jdu za tebou. Ne, my nechceme jít do města, kámo, my chceme spíš jako... No, hej, tam je. Jo? Pojď za mnou. Počkej, musíme opatrně, musíme na ně střílet oba a koordinovaně, jo? Jo, no. Krafnu 19 šípů, kámo, dvůj tomuhle. Tady je, kámo. Kde seš, tyjo, ty jsi tak daleko, že? No, já jsem běžel... Tady je další barák, ale tohle není tak pěkný, jak náš. Hej, kámo, tady jsou dva, pojď. Okej, tak počkej, musím pomaličku, no. Pomaličku, pomalu. Pojď. Tak, jsem tu. A musíme se plížit, když oni nám zdrhají, co? Hej, tam toho vlevo, vidíš, jak stojí teďka? Okej, vidím. 3, 2, 1, teď. Sneak bonus damage, dvojnásobek, kámo. Kurva. Pojďme dál, počkej, to vylostopujeme. Vylostopujeme, kámo. Jo, je dole, trefil jsem ho. Je dole? A počkej, hned je tady další vedle nás, tady, kámo. Já jdu radši z tohohle skásnout, protože... Hej, kámo, jak se skásne? To musím zničit? Jo, X-kou? Musíš rozmlátit. X-kou nebo čím? Já jsem ho mlátil X-kou, no, asi nějaký skinning knife by byl lepší. Kámo, počkej, tak to najdeme. Hej, tady je zombík, můžeš... Jo, ty hantíš tamto, že? Tak já se postarám zombíka. Ho. A ještě mi chybí jedna střela, já bych na někoho střelil pistolí. Hej, tak střel, jestli můžeš. Nic mu to neudělalo. Nope, vůbec nic. Kámo, já mám pocit, že oni to mají udělaný tak, že jim ty pistole nic nedělají. A přestaň mi kurva utíkat. Asi ano. Neříkej mi, že jsem ho pořád nesejmul. To mi ani sakra neříkej. Ty parchante, teď tě mám. Ne, mě vypadla klávesnice. Hunting knife, kámo. I forge iron, no nemůžem, kámo, musím první ten iron udělat. Já jsem triggered. Bohužel. You're getting something that smells. Aww. No, to je to maso, no. Teď tě budeš atraktovat, hej. Tamhle. Overheating. To maso schovat, kámo. Kurňa, přestaň se hejbat. Animal fat, kámo. Tak jo, kde seš, kámo? Máš, jak seš na tom? No, hantím ho, ten chuj se pořád hejbe. Jak to, že tohle přežil? A! Kde seš, neboj, měl ti pomoct, jdu ti pomoct, kámo. Yes, konečně dole. Hej, tohle byl největší hunt mýho života. Hau. Dobrý. Hej, 92 stupňů, what the fuck? Hello. Kámo, to já maso... 101, no. To maso je sice pěkný, ale já bych ho fakt měl asi... No, tak, hej, tady je další, kámo, tady je další, já ho zkusím matnout. Prasa tady je. Store in a container, my si musíme najít nějaký ten container. A já možná zahodím to maso aj. Já si možná nechám jenom ty kůže. Fakt? No asi jo. Nemůžeme ho třeba sníst nebo něco takovýho? Můžeme ho sníst, no, ale dá ti to food poisoning. Fakt? Oh. Ale můžeme z toho dělat polívky, hej, tak donesem to domů. A na to stejně potřebujeme vodu, my nemáme vodu. Počkej, jak jsem to sídlem? Mám vodu, u sebe mám. Nej, mám málo, ale. Hej, kamo, ser na všechno, dejka, pojďme se hlavně najít, počkat, kde seš? You feel sick to your stomach, za jak dlouho to Pojďme najít, kamo, kolik máš ledrů u sebe, mám 5. Petr, kolik máš ledrů? Mám 9. To je málo, kamo, musíme víc. Ještě dneska, kamo, 12 hodin teprve, dneska musíme fakt najít tu forčku. Kde seš, když tak se stáhni směrem k tomu baráku, tam určitě budou zase nějací. Jo, já teďka aktuálně jsem bez staminy, protože jsem sežral syrový maso. Ale to je dobrý, ono jediný, co ti to dělá, je víš, to. Víš, co bych udělal? Šel bych domů, stornul tam maso do ledničky a potom zase šel hantit. Deal? No, já maso nemám, ale... Dobře. No, já mám ještě. Tak ale pojď směrem k tomu, abychom dali nějaký mít někde. Tady určitě budou zase nějací jedilní, tady na kopci bych dal. Tady arrows, 44 arrows, fuck yes. Nice. Chtěl jsi nějaký brnesty, jo? No, spoustu. Hey, já tady furt hledám právě, já nemůžu vůbec nic, ale to je jedno. Ale tamhle je prase. Já si... A tam jsou 3 zombíci. Ne, to je jeden. Aha.
To je dilema, chci to prase. Jo, chceš. Že oni utíkají strašně rychle, nemůžu dohonit. Hop. Prdela. Trefil jsem ho. Nice. Hop. Hej, vždycky ze sníku, když je trefíš, tak dáš dvojnásobný damage. Co fakt? To je jako ve Skyrimu. Kopie. Já ho potřebuji ale najít to prase, ono mi někam uteklo. A nevím kam, já ho vůbec nevidím. Kámo, my jsme odešli strašně daleko od baráku, hej, pomalu se stahuj. Tady určitě taky budou nějací. No, tak ale prase mi uteklo, mise prase neúspěšná, vůbec nevím kde je. Ryb. Tak pojď, už se stáhni. Jelen! Máš jelena? Ale, ježiš, ten retard se zase k baráku. Hej, tady je další jelen, kámo. Hop. Sakra, já mám pocit, že takhle to nepůjde. Tak já se taky zkusím připlížit kompletně k němu, kompletně sneaky mise, jo. Někdo tam dělá strašný bordel. Ty jsi v tom městě, Baxi? Ne. Okay. Ty trefy toho jelena a vůbec mi to nejde. Hop. Hop. Lol, já ho zabil jenom díky tomu, že se zasek ve svině. Připadám se stejný problém. Jako svině, no, ale to se dá dělat. Kamo, jestli huntneme ještě dva jeleny, tak ti zaručuju, že... Jako já teďko mám dalšího? Takže... No já vím, to je poslední kámo, jsem potřebujem huntnout, já ho teďka chaseujem. A tu si máš maso asi v pohodě, říkáš, jo? No jako nejsem, chaseujem mě zombíce, no. Tak jdem, ty jsem to dát domů? Hele, Baxi? Já se snažím zabít toho skurvenýho jelena! Aha. Mailbox, jo? Co tam je nic? Oh oh. Čauky! Mám ho, kámo. Nice. To znamená, že už máme 20 kostí, ne? Hej, 20 možná, metrů. možná, já nevím úplně, jak moc jako mě to dá. Já mám 13 u sebe. Když tak mě pojď naproti, když ta, jenom pro jistotu. Já jdu domů, jo. Já jdu do našeho baráku. Všechno tam dám, ježišmarja, tam jsou ty zombíci, oni jsou úplně agresivní. Kamo, ty zombíci, já mám u sebe strašně moc masa, já budu přitahovat, ty vole. Ok, já tě zabiju radši. Tam. Bez masa a 4 animal fat, tyjo, to bude jídlo večer, si dáme kvalitní polívku. Mám večer kuchtit. Hop, hop. Kolik máš těch ledrů? Nice. Máš jich 10? 13 těch mám. Nice, hej kámo, máme na to. Tak super, tak jdeme domů, tam se sejdeme, jo? Uh-huh. Jsme se nějak rozdělili. Já jsem jako kousek od baráku a mám určitě, že vidím, jak tam běžíš. Já vidím dalšího jelena. Na něho kašli už, fuck barák. Jsi si jistý? Mhm. Ale, okej. Okay. Jo, jakmile vytvoříme crossbow, kámo, tak to všechno půjde jako po másle. Bych vůbec teďka neřešel. No, ale ty nemáš schematik, já vlastně můžu udělat dvě, že jo? Crossbowy můžeme dělat. No, nemůžeš bez schematiku. Já, tak když to mám normálně v receptech, kámo. No, tak to tam máš všechno, že jo, to tam máš i pistola. Fakt, já nemám. Jo, kámo, fakt potřebuješ na toto. Ne. Ale já jsem, a je to v pohodě, protože je máš, já je mám, jo. Nice. Našel jsem je. Tak jo, do fridge dáme všechno jídlo, co jsme huntnuli. Animal fat tam dám. Tak a deer hide, možná ty deer hide mě dej teďka. Já se podívám teďka, jak se to dělá. Počkej, já to musím taky dát, víš. Bellows potřebujem, bellow jeden. Tak máš je na zemi hozený? A ještě potřebuju wood, což mám. Potom ještě short iron pipe a to myslím, že tady někde tak je. Já se jdu podívat, co se dá dělat z toho masa. Hej, tak craftím to, počkat teďka, dáš mě IT? Co? Potřebuju 5 klejů a 50 šutrů potřebuju. Máš nějaký šutr u sebe? Kámo, počkej, já můžu udělat konečně vajíčka se slaninou! Nice! Hej kámo, počkat, ještě, pojď fokus. Short iron pipe potřebujem. Fuck you. No a však to short iron pipe je to, co jsem ti říkal, že na to potřebujeme ten forge iron. Ne, mám všechno. Short iron pipe mám u sebe. Bellows potřebuji akorát šutry od tebe a lamp of clay. Jestli mě dáš tyhle dvě věci, okay, tak máme forge. Lamp of clay máš tady, šutry potřebuješ taky, těch mám málo, ale... Já jdu pro další. Tak jdeme, kámo. Jdeme. Hej, já ti řeknu kolik. Hej, počkat, lamp of clay. Šutru potřebuju. Pojďme vidět, že nějaký šutr pořádný. Okay. Tyba, já jsem šel po tým velkým, ale okej, okay. Já ten malý asi byl lepší. Tohle padá i železo. Tyba, můžu dělat forge iron, uvědomu, jestli to... Jo no. Konečně, je drsný, že tady všude máme i irony. To každý šutr nedává takhle. Lucky day, lucky day. A
hned zalezem dovnitř, kámo. Jdeme jako kuchtit. Celou noc prokraftíme, ale nevím, co budeme dělat přes den. Vlastně v noci jsme chtěli rozbít ten safe, že jo? Máme dost práce, nebo to jo, no, bude co dělat na 100%. Ej, nice. Nice. Tak jo, jdeme, zpátky. Uděláme fočku spíš prvním patře, ne? To dává moc smysl levat. No, chceš jako druhým? Smysl, tak kam to dáme do toho? Já se jenom bojím. Ale jo, tak tady můžem hodit někam do rohu. Hej, víš kde chci forčku, kámo? Tady přesně, místo tohohle. Okej, okay. Kámo, udělá radost. Jo, udělá, to bude úplně OCDčko. Počkej, ale teď nebudem mlátit. No kámo, jak jinak tam chceš dát tu forčku? Ty vole, taky dáme, až tak nahoru může být taky nahoře. Okej. Okay. Craftím to, kámo, craftím forčku. Kámo, já tady mám vajíčky se slaninou. Oh, oh. Uděláš taky mě něco? Jo, jasně. Nice. Ale prvně kde chceme teda tu forčku? Na to jakýho, já to nemám, já nevím kam to dáme, do jakýho rohu, sem to můžem? Já ti udělám další vajíčka se slaninou, problém hey, je. Tak já si tady někde přesunu ten bedroll, tam ho třeba sem. A tu forčku dáme tady do rohu, ne, nějakýho. Sem bych to dal, kámo, tu forčku. Kill? Hele, já můžem dělat čaj. Tak, uděláš? Golden Paycheck. Root. A golden, a já můžu udělat jenom jeden. Ty vole, crafting 13 instant. Hej, kámo, já to no. Asi placenu sem do rohu, jo? No, dej to úplně kam chceš, hlavně, že to bude mít, že to bude mít pro. Prostě, hotový. Tady bylo něco poškozenýho. Oh! Já to nemůžu používat, no, ale. Nevím, co na to potřebuju. Kámo, proč to nemůžu používat? Press E to use. A nepotřebuji na to nějaký ty? Nějaký... Já se k tomu nemůžu ale dostat ani. Nemlaď do toho. Já nemůžeš řešit všechny tvoje problémy. Kamo, jak to kurva můžu použít? Aha, mi tam došlo dřevo. How to use. Jak se to zapne, ty vole? What? Ty jsi se tomu dostal? Ne, to není ono. A nemáš jí, jejda, něco mě zraňuje. Nemáš jí to, třeba špatně položeno, ne, to asi taky blbost. Ať to funguje, prosím, ať to funguje. To bych byl tak zraště smutnej. Nemáš ponětí, vedry. You have no fucking idea. Asi, jako, asi chápu, jak moc by tě to štvalo, no. Kámo, my jsme tomu vejstnuli asi hodinu svého času. Ano. Oh! Díky bohu! Funguje? Děkuji ti! Ty bude, dobrý, nemusíš tak řvát. To urvalo uši okay. Úplně. Dobrá, tak jo, můžeme jít dál. Turn on, jak se to fuelne? Musíme tam dát nějaký dřívko, že jo? No já ti dám dřívko, dej si coal dřív. Tam dej spíš, ne? Ok, tak jo, potřebujeme anvil, na to potřebujeme 200 ironů a 20 klejů. 200? Tak let's go, no. To je docela židovina. Tak jdeme kutat, jdeme ven. Já se snažím najít vodu, já jsem totiž úplně strašně žíznivý, já nemám nic a... Já fakt a já mám ještě u sebe dvě vody, jestli chceš. Dvě jsou málo, potřebujeme nějakou zásobu, že jo, co budeme pít? Kamo, to se nedá nějak sehnat ta voda, třeba z nějaký řeky nebo něco? No, nevím. Jako o ničem nevím, no. Zatím mi to jenom padalo tak náhodně. Já jsem mi stihnul našetřit hodně. Steel protože... pickaxe, kamo, forge steel. Do hlavy. Hej kámo, když je mlátíš do té hlavy, tak jim to fakt dává o dost víc. Nedaří jako... se je mlátit do hlavy, kámo. Musíš se na to fakt mířit. No, tamhle to vypadá jako vesnice. Počkej, ale v té už jsme byli. Šajze. Já potřebuju nějakou, kde jsme ještě nebyli, abych tam našel fucking vodu. Nevím, jestli se dá získat i jinak, jako. Nějak jsem... Nad tím ještě nepřemýšlel, zkoušel to ty jo, ono za dvě hodiny to, to nic, tak já se vracím domů, za dvě hodiny začíná noc. Hej, vy tu nějaký železo potřebujeme, tak když tak, jestli vidíš nějaký shooter, tak ho vytěž úplně celý. Okej. Okay. Zaručím, že rozhodně nebude špatný teďka pro nás. Jesus, jako vidím shootery no, ale zároveň tady moc zombíků. Tome, nemám žádný dřevo. No, dřevo taky budu potřebovat brzo. Hej, naber všechno, co můžeš, teďka fakt jako jsme v pozici, že on dva, potřebujeme ještě 100 ironu, kámo. 100 ironu? Já mám u sebe dost docela, ale
Asi ne. Tak moc dost. Mám se ej, když vytěžíš jeden celý shooter velký, tak jako kompletně, jako myslím, že všichni shooty. Budeš mít. Budu se snažit. Hej, já teďka... Mám jeden, teďka jsem v půlce vytěžení jednoho a mám 32 ironu jenom, ty vole. To se nezdá, ten iron je celkem blbě sežnutelný. Že po mě jdou furt ty zombíci! Sakra práce. Hej, máš poslední hodinu, jo? Jo. Je na čas. Já jsem skoro u baráku, že to je v pohodě. Tohle zombík mi prostě nedá pokoj a úplně tady máchá rukama, dělá tectonic dance a prostě furt za mnou chodí. Tak kámo, to je šílený. No. Tak mu dáme jeho dávku, no. Jak já furt neustále bojím ty exky, jak teďka už tahle exka je celkem slušná, 32 level. Ty král, ten dostal takovou ranu. Jo. Kolik máme? 30 minut, sakra. Musím dotěžit tenhle shooter do té doby. Nevím, kde seš. Vládnu. Mám ho. Nice. Pět železa, no tak to bylo strašně wurf. Ti nechám otevřený dveře. Jo. Máme tady u sebe nějaký zombíky, takže na 100% budeme mít v noci návštěvu. Ale v pohodě, já bych se takhle něj fightil přes noc. Forged iron, clay a iron potřebujem. Tak, hele, dveře jsou zavřený. Okay, no. Jsem tu. Taky uděláme forged iron nějaký? Tak jak to vypadá, jo, to je prostě normální crafting. Turn on. Baka, tady bude celkem dost heat, jo, teďka. Tady máš iron? Jo, tak já se slíknu. Hou. Já už začala noc. Já to nemůžu. To nemůžu udělat. Iron you have. To musím dát do toho inventáře. Baxi. Aha, nebo ne. Baxi, slyšíš to, co já? Teďka není. Mám tady mlátěj normálně do okna. Kde jste vy, parchanti? Pojďte sem. Ale tyhle ty vypadají fakt naštvaně. A tady seš. Hello. Nerad bych tam dolů spadl, tím. Dej pokoj, sakra, holka. Lídek. Počkej, hey, nehejbej kamo, se. Jak to mám udělat? Já nevím, jak to mám použít. Je mrtvá? Když já potřebuju, kámo, já potřebuju ten... Jsi dead? Jop, je mrtvá. Krása. Aha, my potřebujeme ten Iron Anvil totiž, už vím. No ale já jsem totiž nepotřebujem. V super pozici. Hej, nevíš jak, můžu do to, jak to můžu nakrmit, já potřebuji, já nevím jak se do té forčky totiž jako dostanu, víš co, Iron, Forged Iron, tam říká need 10, víš co, aha, v nula, ale jako já mám celkem dost. No uhni, já se podívám. Aha, už to mám, kamo. Okay. Našel, tak jo, tak co chceš teda? Jak to myslíš, to chci, já nic nechci, ty jsi to chtěl. Jo no, počkat. Tohle. Pot. Ty vole kámo, jedeme, let's go! Už vytváříme kámo for Chiron. Ohoho. Ty vole, let's go! To je ono. Tak jo, kolik potřebuješ Forge Ironu? Já ho udělám klidně hodně jako. No na tu crossbow, to je asi nejdůležitější věc, že jo. Small stone wood feather, nice. Na crossbow, já už mám 4. Mi stačí jeden, počkej. Jeden jenom. A dva ledry, ale problém je, že já nevím, jak se dělá leder. Já mám animal, jo, leder, to je easy. No na to potřebuješ recept. Na leder potřebuješ recept. Takže jo, musíme se naučit, jak se to dělá. A možná, počkej, to jde tady těch skillech. A to bych si mohl vytrénovat hned, klidně. Heavy armor, gunsmithing, clothing, leather tanning, hele. Dej to tam, kámo. Craft leather. A já potřebuji 10 bodů na to. Já mám kámo, kde 5. To je? Je to v clothingu ve skillu. Sakra. Co jiného tady můžeme udělat? Tak to ono. A čekaj, za jídlo ho budu mít level. Forge steel můžu dát? Hej kámo, tak já dám na ten smelting asi. Level 5, hele, já jsem skoro na konci levelu, že mi stačí. A když já budu tady furt něco vytvářet, tak jako... Iron what? Sakra, to jsem trošku smutný z tohohle. Kamo, já udělám hodně těch Forge Steelů, protože myslím, že to celkem užitečný. Tak jo, už jsem tady dal.
Tam možná mám hlad celkem, si něco dám, jo, teď udvařil něco, ou. Moldy bread, to asi nechci, že? Boiled eggs, tam si. Co je bone shift? Feel warm by the fire. 186, Baxi? Koukej no. Se na mě, koukej se, co mám v ruce. Ty vole. Vidíš tu kudlu? No. Hmm. Nice. Yeah, baby. Hej kamo, víš, co můžeme udělat? Hunting knife. Ne, nemůžu, protože nemám, potřebuji skill na to. Ne, co potřebuji na to? Nejspíš to bude skill, no. Hej, tady je nějaká knížka u toho. No. Food poisoning, to mi nevadí. Hej, tak jo, já teda ten zbytek už nechám, potřebuji. Další věc, co potřebujeme, je anvil. Tak food mám na 80%. Na anvil potřebujeme 200 ironu, takže nebudu už to tady vystěhovat, já ten iron sama vytáhnu. Vytvořím ještě posledních pár Forge Steelů. Tak. Okay, ty Forge Steely dáme sem. Ne, sem ne, blbost. To, proč bych je dával do ledničky, sem dolů dám. Okay. Tak to já tak dám jo. Do ledničky všechno. Do ledničky dáme jenom jídlo, sakra. Tak jo. Tohle tam dáme. Hej, co jiného bychom tady mohli teda dát? Hey, bone shift, to je stejný kámo. To je bone, this weapon is also used for gutting animals, yeah. To je to, co jsem to, že jo. To 41 na ty, to jsem vycraftil. Taky, jaký máš level na tom? 186. Vole, ty máš ještě lepší, že? Můžeme si nějak posadit hey, na já zkusím novej look vytvořit, myslíš, že bude dobrý, když mám ty kárče vysoký? Novej? Jako, ty máš nějaký kámo, lepší? Kámo, 141. Aha, ty kráso, dobrý. Jsi taky jeden? Já chci tu crossbow. Potřebujeme fakt ten leather, to je teďko můj, dej mi jeden forged iron, ať můžu si na to sbírat ty. Forged iron, cože? Jo hele, máš to v sinku, jestli potřebuješ. Mám shotgun long barrel, kdyby si to hodilo. Hej, dej to, víš kam to dej, cokoliv co je se zbraněma, dej to short sinku. Nebo víš co, kam dynam jsem to dal. Já jsem to dal tady nahoru, tady klidně dej tam nahoru. Okej. Okay. Kam to dej. Fajn. Lol, on sněží? A jo, co to sakra. A tak to je dobrý, konečně se nebude hodit to moje oblečení. Jako asi jo, hej proč tady je zasněží, nemůžu ti to říct, hej kámo, to budeme muset ty okna otevřít, to opravit kámo. No, tak jdem nahoru, jdem opravit hned. Ne, opravit kámo. Já nechci, aby mi sem sněžil. Hej, já kolik potřebuji těch oken, já udělám rovnou nový wood. Počkej, co na to potřebuješ, glass paney? 9 jich potřebuju, že? Dělám jich 9. Nepotřebuji nic kámo, potřebuješ jenom wood na to. A, dobrý. Vypni, ne, zniže. Proč? Ne, zniže, kámo. Zniže, protože uděláme tam nový okna, já to chci, aby to bylo průhledný. Poteka nebude, ale budoucnu. Že to bude fungovat, jsi jistý? Jo, určitě, protože tyhle okna jsou pěkný. Tak jo. Akorát nevím, jak se dávají, jo, už. Vy na to, kámo. Nice. Jestli nám tam pak nebude snížit, tak to bude fajn. Nebude nám snížit, ale hlavně kam bude mě potom. Nice, už nám neboj, kamo, zkus to. Tě ji udrží. Petri, zkus to. Petri, pojď. Jo, dobře. Jdem si zaskákat na oknech. Ne, radši daj, kamo, já se pak bojím. Úžasný. Okay. Tak, nice, okay. Nezapil jsem se. Nový, hej, furt tam ne, sněží se už, kamo, podívej. Nesněží. A oh, jejda, jsem něco napsal, že to umělám. Uchrém, proč nemůžu svítit tou helmou? Erkem si říkal, ne? Mhm. Huh, tak mám to dávat do archery, já už to asi nebudu dávat do archery. Weaponsmithing bych asi mohl, nebo... Počkej, já zjistím, co bude potřeba na to, abych mohl udělat nějaký zbraně. Jsou dvě ráno, já potřebuju jediný, co potřebuju. Fakt ten level... A tohle je fakt parádní house, to je fakt paráda. Mám z toho radost, Baxi, mám z toho radost. Já jsem strašně rád, že ho nakonec jsme tady dali. O, výborně, forge iron. Já bych to udělal potom nějak tak, že... Hej, víš co potřebujeme? Exku. X, iron, X, dáme steel. Víš co dáme? Iron pick Xku chci, kámo. A iron fire Xku chci. Tak jo, jdem ti udělat jednu a udělám ještě jednu mě. Počkej, to už můžeme máme. No jasně. Chceš iron fire X? Hej, steel fire X ještě nemůžu. A to forge já si taky můžu udělat. Iron Fire Axe. Forge Steel. Na Forge Steel bohužel potřebuju znalosti. Jak udělám, co potřebuju na to, bych mohl mít Forge Steel, nevíš? Iron Pickaxe? No tak to potřebuju. Myslíš, že to Armor Smithing? Jakou znalost já potřebuju na to, bych měl Forge Steel, víš co? To by mě celkem to zajímalo teďka. Čo mám málo? Ty potřebuješ 10 ironů na jeden
Shit, už chápu, proč je to tak těžký, no. Takže já udělám iron exku pro mě a pro tebe taky ne? Nebo uděláš si nějakou? Sakra, můžu víc fort. Nemůžu, mám jenom, mám málo ironu. Hej, já udělám iron pickaxky. Moment. Hej, kamo, já to dám všechno zpátky do tý, do toho, do tohohle. Takhle smelting, dám tady ten clay. A uděláme víc fort steelu. Já chci tak rozbou už. Hej, získávám zkušenosti z toho, že to tady dělám takhle? Určitě, tohle? Určitě, ze všeho získáváš prakticky zkušenosti, nice. Dá se říct. Okej, okay, chceš taky teda exku, že jo? Kámo, já už mám skoro level 6, já potřebuju něco dělat. Něco vycraftit nebo tak něco. Tak já ti dám na craftění ty věci, počkat. Jo. Potřebuju, kámo, fakt něco, protože když budu mít další level, tak to znamená, že můžu udělat z kůže. No, jo, tak na, tady máš. Okay. A ty vole, z tohohle získáš zkušenosti, hej kámo, a ještě dřevo musíš, to máš dřevo, ne u sebe. No jo, mám. A cože mám udělat? No, musíš teďka, no, prostě máš, vyhledej si do vyhledávání Iron Fire X a X-ku, Iron Pickax. Yep. Takže co mám udělat? Oboje, jo? Ne, nemůžu udělat oboje, mám jenom, na to jsi mi dal málo Forge Ironu. Jo, tak chvilku vydrž, kámo, já se takže další. Takže Fire X-u nebo Pickaxu teda, první? Asi Fire X-u, Pickaxu, kámo, víš proč? Protože chceme těžit Iron. OK, fair enough. 50 vteřin se to dělá. Oho. Hej kamo, teďka tady jsem zandal další, tady máš další kamo. No, nice. Výborně. Tak tam už dej rovnou další. Hej, myslíš, že tě nezvedá ten skill? Podle mě se fakt nezvedá. A jo, your skill in misc crafting is level 15, nice. Vidíš, 15? To je insane, mám 5. No, tak jo, jsem zvědavej. Hele, už začíná být zase skoro ráno, což je super. Mám tam trochu víc. Jako ty Forge Steely budeme potřebovat, teda Forge. Těch budeme potřebovat fakt hodně. Forge Steely taky chceme, ale bohužel na to potřebujeme trošku víc. Jak si udělá mimochodem ta lopatka? Shovel normálně? Yeah. Iron Shovel, tady to je. Forged Iron, ty vole 4, what? Není tady Stone Shovel třeba? Jo je. Nemůžu, hej kam ji nemůžu udělat. A jo, já nemám dost vůdu. Fail. Ale Baxi, už mám tu Iron Pickaxu. Tak já jdu zkoušet a pak ti dám... Počkej moment, kamo, já jdu s tebou. Já jdu těžit to, těžit železo. A až bude hotová ta fire.